architektura je veřejné umění, potřebuje podporu veřejnosti, protože bez podpory a zájmu veřejnosti nemůže vzniknout. A proto na druhé straně podle mě vzniká architektům povinnost veřejnosti skládat účty ze své práce a proto prostě vždycky dělali a mají dělat výstavy a my jsme takovou výstavu dělali a dneska je její vernisáž. A pro nás byla příležitost se zastavit a znovu se podívat na práce, které jsme udělali a říct si, jestli ten směr, kterým vlastně, po který jdeme, má smysl nebo nemá. A dneska musím říct, možná je to v té euforii té vlastně vernisáže, která se mně líbila, bylo tady spoustu přátel, spoustu lidí a že to má smysl.